Just as weak as a little bird falling from the tree, not knowing who I am and what the hell are we. But when you said you want me back, see I melted down. My heart is pushing, it's pushing me to lie that I'm still free. Please take me there. I know that it's a secret. Tak využijeme tady našeho studenta. Představte si modelovou situaci, že máte foliový bazén, někdo vám se ho pokusí nebo někdo vám ho poškrábe nějakým střepem. Jak vidíte, to se může stát nedopatřením. U našeho bazénu se to poškrábe, ale rozhodně se to neprotrhne, takže vaše investice je ochráněna. Tohle je ale malý test. Vezmeme rovnou celou láhev. Jak vidíte tady v tom případě láhev od piva. Pokud se stane, že vám ta láhev prostě spadne do toho bazénu nebo nějaký způsobem se tam dostane, tak zkusíme ji rozbít. Vidíte, láhev se rozbila, ale náš bazén vydržel. To znamená, že i tohle si můžete dovolit s naším bazénem. Ale protože tady máme dneska našeho cyklotriálového jezdce Aleše Novotného, tak teď pro olomoucký veletrh uvidíte speciální vystoupení cyklotriálové. Já ještě poprosím, abyste tady měli trošku prostor předtím, aby je mohl najet, aby na vás nespadnul. Takže Aleš má 3 doteky, to znamená 3krát se může dotknout 3 trestné body. Pokud to nedodrží, musí jet znovu. Uvidíme, jestli to zvládne. Takže máme tady první překážku, to jsou pouze palety, to ještě není náš výrobek, ale pozor, před ním je teď vodní příkop. Jak vidíte, bazének vydržel, Aleš vydržel, bez doteku je na jímce, už nám skáče na 3 kubík. Jak vidíte, tak jímky v pohodě vydržely, už tady skáčeme takhle třetí den, takže jak vidíte, pevnost je obrovská. A Aleš už je úplně nahoře, takže jak vidíte, Aleš je ve 2 metrech, teď povolíme první dotek, bez doteku, to chválíme samozřejmě. Jak jste viděli, naše bazény tohleto v pohodě zvládají, takže i když se vám stane, že vám ta jímka nebo bazén někde spadne, nebo někdo vám do toho spadne, bude to vypuštěné nebo tak, nic se nestane. To je právě výhoda těch našich polypropylenových výrobků. Ale teď, jak vidíte, tak Aleš je ve 2metrové výšce. Určitě každý z vás někdy byl ve 2metrové výšce a říkali jste si, slezu to, skočím to a nakonec jste to asi obešli. Aleš je tam na kole, jeho hlava je někde ve 3 metrech a bude skákat na zem. Tedy nebude skákat na zem. Zkusíme ho trošičku podpořit. Tak trošičku ho podpořte. Ještě pořád nic. Takže Aleš nám asi zůstane nahoře. Ne, takže zkusíme ještě trošičku zatleskat a ho povzbudíme. Tak, děkujeme a jdeme na to. Takže Aleš Novotný v našem cyklotriálovém testu www.bazeny.cz a skáče dolů ze 2metrové výšky. Tak jak vidíte, Aleš to zvládnul, bazén to zvládnul. Děkujeme všem, kteří jste se u nás zastavili. www.bazeny.cz. Just as weak as a little bird falling from the tree, not knowing who I am and what the hell are we. But when you said you want me back, see I melted down. My heart is pushing, it's pushing me to lie that I'm still free. So lonely, please take me there. I know that it's a secret and I will have to keep it. What else could I do? I know that it's a secret. This love I
slide.